pak já jsem nějaký baby box. Víš, koho jsem včera potkal? Květu. Zase pozdě. Vždyť jsme se domluvili na... Chytil ses. Nic se tady za těch 30 let nezměnilo, je to pořád stejný. Ale je to hezký. Někomu osud tu jeho půlku nedopřeje nikdy. No já nechci být hnusný, ale jedna půlka tady po tobě zůstala. Nazdar, Michale. Vy už se znáte? A jak vlastně vypadá Ježíšek? Tak jak si, broučku, přeješ. Nová česká láskyplná komedie. Hezký, co? Přijde letos Ježíšek? Trošku ospalej. V kinech od 5. prosince.